V našem městě i přes nouzový stav pokračují práce na některých stavbách. Například zde v junior klubu jsou již uvnitř všechny práce hotové, jak potvrdil starosta města. S junior klubem to vypadá velmi dobře, co se týká vnitřku, tak ten byl předán, tam je hotovo po stavební stránce. V tuto chvíli ještě se dokončuje venek, to znamená terasa, byla tam určitá obstrukce s obkladem soklu, kdy vzhledem k situaci, která je, tak dodavatel nebyl schopen dodat určitý typ dlaždic, takže jsme ještě řešili změnu obkladu soklu, takže to se dokončí, včetně terasy. Sportovní zařízení města, který budou ten junior klub provozovat, v tuto chvíli dělají výběrová řízení na osvětlení, na ozvučení a na vnitřní mobiliář. Takže si myslím, že někdy začátkem v polovině června budeme kompletně vybaveno a budeme čekat na to, až budeme moct provoz junior klubu zahájit. Předpokládáme, že již v letních měsících by třeba akce pro nějaký omezený počet lidí mohly v junior klubu proběhnout. Dále také pokračuje stavba bezbariérové trasy ke kulturnímu domu. Ta stavba té bezbariérové trasy od druhé polikliniky směrem k divadlu, tak ta je dokonce urychlená. Tam nám stavební firma přislíbila, že dokonce května bude schopná ty práce dokončit. Byly tam vyměněny vodohospodářské sítě, už je tam i povrch chodníka v tuhle chvíli hotový, takže z toho mám osobně radost. Pilně se také pracuje na pěší zóně cíl, i když jsou zde určité komplikace. Co se týká revitalizace pěší zóny cíl, tak tam práce také probíhají dle harmonogramu, i když se tam objevují takové zvláštnosti, s kterými jsme nepočítali, například, že stavebníci našli v podzemí jakýsi obrovský betonový monolit, který jim tak trošku vadí při vedení těch inženýrských sítí, ale i s tím jsme schopni si poradit. Zkrátka dobře, všechno běží tak, jak má. To říká starosta města Jan Konvalinka. Připomeňme jen, že z těch plánovaných projektů na tento rok nás ještě čeká parkoviště zde v ulici Generála Kóla a ulice Orlov Hájetina. Nebo rozšíření domova seniorů zde v Žežické ulici, které ale stavebně ještě nezačaly. S Příbrami Martin Poulíček.